Na základě tragického požáru panelového domu s pečovatelskou službou na Černém mostě, který se stal v listopadu roku 2019. Se podařilo projektu 3 metry k životu zrealizovat jedinečnou spolupráci mezi Leteckou službou policií České republiky a Fakultou dopravní ČVUT v lokalitě sídliště Horní Rostyly, konkrétně u ulice Petýrkova, kde se nachází podobný objekt. Za mnou se nachází specifický objekt klubu vozíčkářů s 98 bezbariérovými byty, který je ve správě městské části Praha 11. Městská část z hlediska bezpečnosti řeší otázku bezpečnosti celé lokality s ohledem nejen na tento specifický objekt, ale na celou lokalitu z hlediska průjezdnosti integrovaného záchranného systému. Sídliště Horní Rostyly v oblasti ulic Hrabákova, Dědinova až Gregorova je díky předvídavosti původních architektů a projektantů vybaveno širokými nástupními plochami pro požární techniku, které byly zbudovány ve vnitroblocích podél panelových domů. Cílem spolupráce auditorů z Fakulty dopravní ČVUT, zástupců městské části a hasičů je vytvořit přesnou studii průjezdnosti hasičské techniky za pomoci nasnímaných vlečných křivek a tím obnovit podmínky požární ochrany pro účinný zásah a ochranu životů místních obyvatel. Více o nástupních plochách v uvedené oblasti nám řekne profesionální hasič strojník s 18-letou praxí Jiří Krema. Musím uznat, že je to opravdu moc hezký. Já vlastně z jednoho místa dokážu obsloužit půl paneláku při jeho dílce, pojedu si kousek, dokážu obsloužit druhou půlku. Problém je v tom, se na to místo vůbec dostat. Ty místa jsou krásný, velký, ale je tam ten problém výjezdu do té plochy. Představte si trošičku ty nervy a tu bezmoc, když přijedete na místo a vidíte, jak tam šlehají plameny z baráku a vás zdržuje každá maličkost. Je to dost těžký. A my si nemůžeme dovolit tu naší techniku jakkoliv poškodit, protože je to všechno neskutečně drahý a cokoliv poškodíme, jde za tím řidičem. Proto by bylo dobré, aby ten prostor pro průjezd naší techniky byl dostatečný. Aby si každý uvědomil, že tam nejedeme jen tak, že tam jedeme někomu pomoct. Máme to dost těžký, pokud tam někdo parkuje opravdu blbě. Respektujte prosím dopravní značení a nezapomeňte na heslo naší kampaně. Když jde o život, přeparkovat nestihnete. Závěrem děkujeme za spolupráci příslušníkům z Letecké služby policie ČR, odborníkům z dopravní fakulty ČVUT, Úřadu pro civilní letectví, městským strážníkům a zástupcům městské části Prahy 11.